Dobrý den, já jsem Honza Rybář, tohle je 100 let stará zahrada a na stolku leží fototiskárna Canon Selphy CP1500. A cílem tohoto videa je prozkoumat, co umí, ale také zkusit odpovědět na otázku, zda má či nemá smysl pořizovat si fototiskárny, které jsou určené primárně na tisk fotek z mobilu. Pojďme na zahradu. Na úvod jedna rychlá nesystematická poznámka. Je pravda, že tahle tiskárnička se nejlépe ovládá z mobilu, ale pokud nechceme mobil používat, tak můžeme vzít SD kartu nebo flešku a napřímo ji propojit přímo do tiskárny a tisknout z ní. Obecně se dá říct, že tahle tiskárna má tři definiční oblasti. Tou první, která je pro mě vůbec nejdůležitější, je, že to je prostě tiskárna opravdu skladná. Pokud se podíváte na tyhle záběry a fotky, tak vidíte, že ve srovnání s mobilem ta velikost je opravdu snesitelná. A ta tiskárna se zkrátka snadno vleze do bačůšku nebo i větší kabelky. To je pro mě vážně zásadní. Druhou klíčovou věcí, kterou oceňují velmi moje dcery, kterým se značně zalíbila, je, že je velmi snadné to propojit nejen na můj mobil, ale na mobil kohokoliv z okolí. Prostě se takhle z aplikace naskenuje tenhle QR kód a během pár vteřin může tisknout kdokoliv z rodiny, kdokoliv na večírku. Je to prostě funkční a opravdu skvělé. A třetí důležitou věcí je aplikace, kterou to celé ovládáme. Ta se jmenuje SELPHY Photo Layout, zadarmo ji stáhneme a za chvilku si ukážeme, co všechno se s ní dá dělat. Tady jenom na samém začátku řekněme, že kromě tisku fotek nám velmi rychle dovoluje vytvářet třeba takovéhle koláže, jako jsou moje fotky z bosenského a srbského výletu před pár týdny. A nebo dokonce myslím, že tahle tiskárna může mít i využití v nějakém malém biznesu. Tady třeba mě zaujalo, že do fotek z mých kurzů focení se takto můžu jedním dotykem přicvaknout QR kód, přes který je možné jít na moje stránky. Než to všechno probereme do detailů, možná pár technických specifikací. Už jsme zmínili, že tenhle model je opravdu velmi skladný a ta velikost je zhruba 13×18 a necelých 6 cm na výšku. To je ta hlavní část. To je podle mého názoru velmi snesitelné, protože pokud máte doma nějakou tiskárnu, tak je to něco, co neustále od někud padá, neustále někde překáží. A tahle skladnost je pro mě prostě vlastností, která je vážně důležitá. Limit samozřejmě je, že ta maximální velikost, která nám z toho vyleze, je 10×15 cm, ale opět říkám, pro takový ten běžný provoz je to velikost zcela dostatečná. Ve chvíli, kdy vy si zakoupíte tuhle tiskárnu, tak si krom ní musíte koupit nějakou takovou krabici, v které budou papíry a v které také budou náplně do ní. Pojďme si možná ukázat, jak to celé funguje. Prostě vezmeme tiskárnu, někam ji dáme, vylovíme z krabice papíry a náplně. Tak, tady moje dcerka, kterou to vše velmi zaujalo, ukazuje, jak se zandává náplň. Takhle se prostě vezme a zacvakne. V druhé fázi vezmeme tenhle zásobník na papíry, vložíme do nich papíry. Nebojte se, že jsou takové nějaké trošku delší, ty okraje se potom dají ulomit a zacvakneme do tiskárny. No a tím pádem jsme nachystáni na tisk. Než začneme tisknout, musíme si stáhnout tuhle aplikaci, už jsme ji zmínili, SELPHY Photo Layout, stáhneme a stačí přímo na té tiskárně zobrazit tento QR kód a naskenovat. A je to vážně jednoduché, přes pár doteků propojíme libovolný počet mobilů s touhletou tiskárnou a můžeme se vesele pustit do tisku. Pojďme si teď spolu ukázat, jak to celé funguje, alespoň v náznaku. Tedy máme aplikaci spárovanou, můžeme tisknout a když si otevřeme aplikaci, tak vidíme, že je tady poměrně dost variant. Já přiznám, jsem měl pocit, že jsou tak nějak trochu k ničemu, jak to u těch hračiček bývá, ale pak jsem se v duchu téhle aplikaci omluvil, protože umí opravdu docela dost věcí. Jenom blesku rychle, máme tady několik hlavních variant, tou nahoře je prostě obyčejné tisknutí, čili vybereme, tady zvolíme tisk papíru, to mám zvoleno, dáme OK a teď je důležité, odkud budeme vybírat. Tady máme nějaký display web services, to je docela cenné, protože tady přímo můžeme vlézt do fotek třeba na Google Photos nebo na Instagramu. To je velmi zásadní, protože to znamená, že my nejsme odkázáni na tisk fotek z mobilu. To by byla chyba, takhle tu tiskárničku degradovat, ale můžeme připojit i externí zdroje. No, ale já půjdu do záložky smartphone a pojďme třeba vlézt tady do mé složky Instagram, kam mi padají fotky z Instagramu, ať to nekomplikujeme. A tady si prostě jednoduchým dotykem zvolím třeba tady na tu fotku kol a dám OK. A tady je možná zbytečné to nějak příliš složitě ukazovat, myslím, že to velmi snadno zvládnete. Můžeme tady měnit background z bílé na černou, můžeme tady vkládat datum, můžeme to tady přetavovat různými filtry, zase jestli to je rozumné, já nevím, já bych to tedy asi příliš nedělal. Jak už jsem zmínil, jsou tady nicméně některé věci, které se třeba můžou chodit v malém biznesu. Můžeme tady jednoduše vložit QR kód, kdybych já tady třeba teď napsal adresu mého webu, emaze.cz, dáme OK a tady takhle spokojeně můžeme umisťovat QR kód. Možná jenom řekněme, že je tady jedna trochu neintuitivní věc a to, když bychom chtěli tu fotku upravit nějakou základní úpravou, tak si ji musíme dotknout, takhle do ní bouchneme a teď se nám tady objeví možnost adjustment, kde jsou takové ty klíčové věci, které se obecně při tisku hodí jako zesvětlení nebo zvýšení kontrastu, případně sytosti. Věřte mi, že je ale škoda nepodívat se i na další možnosti. Tady v té druhé možnosti můžeme vytvářet třeba různé layouty, což je oblíbená činnost. Tady máme třeba 4 fotky, takže já zase z toho Instagramu tady takto můžu nabouchat třeba ty fotky, 4 obrázky z nedávného výletu na Balkán. A vidíme, máme tady obrázky, tady tu mešitu v Bosně můžu třeba ještě tak jako nějak zrotovat, kolik ji otočíme, takhle ji otočíme. A máme hezký obrázek, hezkou fotku, kterou můžeme zase snadno odeslat na papír. Vytvářet můžeme i záložky do knížek, můžeme vytvářet různé experimentální věci, to se mi docela líbilo, tady kdybychom třeba zase nakombinovali 8 nějakých mých fotek z Instagramu, tak nám to takto nabízí různé varianty uspořádání. Vidíme, že já tady to přecvakávám tím čudlíkem vpravo dole a ono mi to přeskupuje věci a já pak můžu spokojeně tisknout. Je to vlastně zajímavé, jak hezky to vypadá. No a teď už nám zbývá jenom tisknout a zkoušet a testovat. Možná jenom dodejme, aby vás to neznervóznilo, že ty okraje, které jsou tady, jsou ulomitelné. Prostě stačí je vzít, takhle na ně zabrat a oni sami odpadnou, což je docela dobré a šikovné. Čili potom je ten formát ten, který potřebujeme, to je 10×15. Celý ten tisk trvá 41 vteřin. Canon tedy se chlubí, že ta fotka by měla vydržet až 100 let, no to asi testovat nebudeme, ale je pravda, že ta poslední ochranná vrstva skutečně zamezí tomu, na co jste třeba zvyklí z minulosti, že stačilo se fotky dotknout a všude byly vidět prsty. Zkrátka, můj pocit, můj dojem z těch fotek je velmi dobrý. Znovu tady připomínáme, nejsou to profesionální stroje, je to věc, která pravděpodobně bude fungovat ve 2 scénářích. Jeden je přesně ten, s kterým si hrajem, že ho to přineseme někam na večírek, kde to bude ručím za to středem pozornosti, anebo, ale to může dle mého, protože ty fotky jsou opravdu velmi solidní, fungovat i jako taková nenáročná rodinná tiskárna, která bude sedět někde na skříně a prostě čas od času ji někdo jenom zapne do zásuvky a z mobilu začne tisknout. Tedy držím palce, ať se večírky povedou a ať máte hezké fotky. Honza Rybář.